Milí přátelé, televize Klůč od, tady natáčím ty takový rychlý video z Kraví hory. Jsem tu po dlouhý době, máme nádherný nebe, krásný výhled tady. Máme tady biotopové jezírko. A teď půjdeme nahoru do hvězdárny. Což je přesně tamhle. A tam uděláme ještě další video. A tohle je jenom takový krátký vstup, abyste měli jasnou představu, co tady vypadá. Tak zatím se loučím pro Klůč od Nicole Blankenship.